No, Martine? Co? Prosím, kdo? Je, já se omlouvám. Já jsem tak tady profesionálně se připravil právě, že jsem věděl, že přijdete, tak ahoj, moc zdravím, ale tak jsem tady v divadle přespal, abych právě nezaspal a přišel jsem v čase, jak jsou ty Vánoce a ty večírky, no tak to samozřejmě náročný, tak se omlouvám, ale jsem tady. Takže zvládneš dnešních 30 plus otázek? Jo, zvládnu, akorát potřebuju kafe. No, bezvadný. Tak to je, na tom divadle miluju, co člověk potřebuje, to dostane. Jelikož jsi s námi dal sraz v divadle, mám hned na úvod dotaz. Kdy naposledy ses byl podívat na nějaké představení jako divák? No a to bylo zrovna tady. Tady jsem byl na představení takový rodinný muzikálek Našlapaný Betlem hledá superstar. S kým jsi šel? Se svýma synama, 8 a 5 let jim je. Udělali jsme si takový chlapský vejlet a šli jsme společně do divadla a bylo to úžasný. Jelikož už je téměř konec roku, tušíš, kolik představení se za letošek odehrál? To mi nikdy nenapadlo spočítat, ale když to nějak z průměru a byl jsem teda pár měsíců pryč mimo republiku, myslím si, že třeba tak 70 představení. No. Kolik z nich bylo ve zdejším divadle? No to asi většina, protože tady mám nejvíc inscenací ze svého repertoáru. Myslím, že tady hraju tak ve čtyřech hrách, takže asi většina, no, tak dobrých 40 bylo tady třeba. Prošel by ses tu s námi a ukázal nám zákulisí divadla? Asi ne. A když tě hezky poprosím? No tak to samozřejmě. Stalo se ti někdy, že jsi smyslel, že hraješ nějaké představení, ale měl si hrát něco úplně jiného v jiném divadle? Ne, to ne, protože já mám tak, jako trpím takovou fobii, že nepřijdu na představení, že něco prošvihnu, že mi budou volat za minutu 7, kde jsem, že každý ráno hned kontroluju diář, v průběhu celého dne si znova opakuju, kde hraju a opravdu i hodinu před představením si to znova kontroluju nebo i píšu kolegům, jestli fakt hrajem, protože ty nervy, že nepřijdu, to je děs. A co zapomenutý text během představení, to se asi nevyhne žádnému herci, no, nebo? Samozřejmě, tak to je divadlo je živý organismus a to je na tom právě to hezký, proto to myslím diváci milujou, že to je jako, že jsme živí lidi, to znamená občas něco zapomeneme, to se stane. Já mám naštěstí, mám to štěstí, že mám okolo sebe skvělý kolegy, takže vždycky, když se něco takového stane, tak je to zábava jak pro nás, tak pro diváky a je to tak, no. V jednom představení ve zdejším divadle hraješ ženu. Co na tom byla ta největší výzva? Asi zůstat mužem. Co tě tohle představení naučilo o ženách? Jo, a to vím. To mě naučilo, že jako v tomhle jim nevěřím, že třeba když si stěžujou, že jsou unavený, že je bolej nohy, protože byli na podpatcích, nebo tak já tady v tom představení na podpatcích tančím, jo. Mám dokonce dvoje a mám jedny takový jako hodně zvonký štekle, takže jako když si přede mnou žena stěžuje, že jí bolej nohy z podpatku, tak já prostě vezmu na představení, se podívám, jak se to dělá. Kdyby ses v reálném životě stal na jeden den ženou, co bys udělal jako první? No, asi bych strávil hezký večer sám se sebou, jako s mužem. Chodí se na tebe do divadla koukat tvoji dva synové? No tak vzhledem k tomu, že hraju buď ženy, nebo pak hraju prostě různý takový podivný bytosti. Jako já vlastně vůbec nemám licenci na lidi, já vůbec nehraju lidi. A teda tím jsem nechtěl říct, že ženy nejsou lidi, ale... takže vlastně zatím mě v tolika představeních neviděli. Protože já chci mít doma taky nějaký slovo, no. A když jako uvidí, jak si dávám silonky a podpatky, tak je pak těžký je poslat spát, no. A už se na tebe byli kluci podívat v pohádce Princezna zakletá v čase 2, která v listopadu vstoupila do kin. Ano, byl jsem teda ne s tím mladším, to jsem ještě nevěděl vlastně, protože jak to bude vypadat ta pohádka, ale se svým starším, s tím 8letem, s Patrikem, jsme byli přímo na premiéře se podívat, takže jsme si užili ten velký jako večer premiérový, byl pěkně oblečený a bylo to super. Je fakt, že ty sám si Princeznu zakletou v čase 2 viděl až společně s diváky na premiéře a ne před ní. Jak zaplněný sál během a po promítání reagoval? Úplně stejně jako já, protože tím, že jsem to neviděl, tak vlastně jsem nemohl pozorovat diváky, ale vlastně jsem se věnoval tomu, co se dělo na plátně. Byl jsem tím tolik tak jako uchvácený, co tam je za triků, za věcí, jak to prostě funguje všechno dohromady, že jsem vůbec nevnímal diváky, ale jenom sebe a to vystoupení vlastně, to filmové jako představení. To znamená, že až přijdu příště, třeba s oběma synama, i s tím mladším, tak pak začnu teprve, protože už budu vědět, co se děje, sledovat ty diváky, jak jako reagují. Čím se podle tebe liší dvojka od jedničky?
Tak dvojka, to je velkolepější, je tam víc triků, samozřejmě je vidět, že ten tým se to naučil všechno spolupracovat a to. A ta jednička byla víc pohádková, byla jednodušší a tady už se rozvíjí spousta příběhů. Je to složitější to jako samozřejmě všechno jako uchytat, ale společně prostě s tím celým světem a s těma povídkama si myslím, že divák se v tom nestratí, naopak. Výpravnou dobrodružnou fantasy pohádku si můžeš v roce 2022 odškrtnout. V jakém žánru bys chtěl uplatnit své herecké nadání v roce 2023? No, v podstatě já myslím, že když to nebude pohádka, asi sci-fi žánr, protože v pohádce se mi nepodařilo hrát prince. A ve sci-fi bych princ být mohl, protože to je z budoucnosti a vlastně to je jako neexistující svět. A já asi princ už budu jenom v neexistujícím světě. Byly doby, kdy jsi chtěl rozjet taky hudební kariéru. Jak to, že o tvé muzice zatím vědí vesměs jen tví skalní fanoušci? No, jsi táta s mámou. No, tak to jo, v podstatě vědí. Jo. Tak to je tak, že mě prostě ta muzika baví. Je to něco, že když hraju divadlo, tak je to reprodukování nějakého cizího textu, cizích myšlenek, ale hudba je moje, píšu si to sám a tam můžu dát kus sebe do toho. Ale chyběl mi vždycky někdo, i mě, i muzikantům, kdo by nás nějakým způsobem byl manažer nebo prostě prodával, takže my jsme furt zkoušeli, občas jsme si zahráli pro kamarády nebo pro moje rodiče a nikam to moc daleko nevedlo, no tak teď mám takovou pauzu. Tak to je výzva pro manažery. Jo, no určitě, samozřejmě se přihlaste, kdyby se někomu v obě moje písničky líbily, tak já to jako uvítám. No, zatím jezdím hrát sám s kytarou, když se to někde jako podaří, takže jestli máte okolo sebe 30 lidí, tak prostě pro mě plnej sál. V kolika letech ses naučil hrát na kytaru? Mě učil, vlastně mi táta přihlásil a mě bylo maličko, třeba 10, na klasickou kytaru. Normálně jsem měl stoličku a hrál jsem na ty nylonové struny. Ale to vlastně pak jsem objevil akordy a oheň a kamarády a zjistil jsem, že mě baví víc hrát D-dur, A-dur, G-čko, na okoře cesta. A teď ty holky sedí u toho ohně a má to jako smysl. A ta nylonka tam prostě se moc jako nehodila do toho. Takže jsem pak jako seběhl z tohohle toho, z té výuky a věnoval se a učil se už sám na tu kytaru. Ale chybí mi, že se nevyvím, že to, co umím, tak nějak jako mi stačí, ale vlastně mě to nestačí a musím se ještě učit, takže ještě budu hledat učitele kytary. Umíš ještě na nějaký jiný hudební nástroj? Umím. To slovo umíš bych jako nepoužíval, ale když se nachomejtnu k nějakému hudebnímu nástroji, tak na něj jdu hrát. Vím, že takhle na osadě, na chatě hrajem, občas u mě přistane kontrabas, tak tam to G, C, D, A, mol, E, mol, to ještě tam trefím. A hraju na foukací harmoniku, to mě baví hodně, to je takový můj jako nástroj. Malý nástroj, na který se dá hodně zahrát. A měl jsem takovou zabíjačkou kapelu, takový uskupení skvělých muzikantů, kde jsem hrál na virbel, hajtku, prostě, takže jsem měl takovou rytmiku. A tím, že byli vlastně všichni úplní na té zabíjačce a já taky, tak nikdo nepoznal, že to neumím a vlastně to fungovalo. Protože co jste hasiči, co jste dělali, tak to šlo, to fungovalo. No a prostě mě muzika baví, takže když se někde hraje a hlavně když hrajou lidi prostě živě, tak to má prostě smysl a to tam přiblítnu jako moucha za světlem. Velkou část roku 2022 si strávil na motorce, když si za téměř 8 měsíců projezdil křížem krážem Afriku. Jaké to bylo ve třech slovech? No, ve třech slovech? Náročné. Okouzlující a jedinečné. Během cest si zažil velmi nepříjemný pád z motorky. Jak se to stalo? No, tam jsem se trošku přecenil. To byl takový moment v Mauretánské poušti, kdy my jsme jeli se podívat na knihovnu a já jsem nevěděl, jak se jezdí s tou motorkou. Doteďka to vlastně nevím, jsem projel tu Afriku tak jako, že jsem musel, ale neužívám si ten terén tolik. A tam byl jemný písek, feš, saharský písek, navátej. A mě Igor jenom řekl, já věděl, že musím jet furt pod plynem, abych zvedal přední kolo. No ale neznamená to, já jsem jel jak dakarový jezdec a to jako to neumím. To znamená, jel 70 nebo 90, prostě jsem to frčel přes ten písek. A v určitou chvíli, buď tam byl kámen někde, nebo jsem povolil, to přední kolo se kouslo a nášel k zemi a to byl opravdu jako hodně špatný pád.
Zahojilo se ti všechno nebo máš doteď nějaké následky? No a mám tady jakou tečičku na ruce, takový kousíček kůže, který jakoby trošku necítím, vždycky to je jako zvláštní. A tady takhle pod nosem mám takovou malou jizvičku, když se hodně jako oholím, ještě když vlastně jsem se omlátil v helmě, ale mám to pak vypadá jako beďar, takže to neukazuju. Co ses během cest dozvěděl a při odletu si to o Africe netušil? No za prvý to, že Afrika není jako jeden kontinent, to je jako Evropa v podstatě. Každá země je zajímavá, svébytná, má jinou geografii, jiný politický uspořádání, nebo jinak se tam lidi chovají, jinak se mají. Někde funguje matriarchát, někde jsou kultury jako vůdu a tak, takže každá země je jiná. A co pro mě spíš bylo takový smutný zjištění, co jsem nevěděl, že vlastně pro mě ta Afrika nemá moc budoucnost v tom směru, že je vytěžovaná v podstatě ty mocnosti a různý jako velký korporáty tu zemi nebo ten kontinent vytěžujou a berou si pořád jenom a nic tam nezůstává z toho bohatství. Co ti na výjezdy na motorce v exotických dálkách řekla maminka? No tak moje maminka jako každá, že správná maminka s tím samozřejmě nesouhlasí a bojí se o mě a je to tak správný. Já ji samozřejmě taky jako netrápím, nedráždím, to znamená, když už někam mám jet, tak maminka je ta poslední, kdo se o tom dozví. Rychlá jízda nebo kochání krajinou? Kochání krajinou. Design nebo pohodlí? Pohodlí. Pozoruješ na svých klucích, že by mohli zdědit tátovu vášeň pro jednostopé stroje? No, teď je pravda, že jsem teď poměrně nedávno si můj starší syn sedl na takovou elektrickou motorku na jedné zahradě u kamaráda a hrozně ho to jako bavilo. To znamená, je dost jako možný, že nějakým způsobem, ale to jde o to, abych si našel čas ho vzít na nějakou motorčičku, ale ať jako jezdí, proč ne? Kdyby se za pár let chtěli taky vydat na motorce do světa, asi bys nemohl protestovat, že ne? No to ne, já bych jim jako takhle naopak, já bych jim jako přál, aby ten svět jako viděli, protože vím to na svých rodičích, kteří doba byla jaká byla, tak jako nemohli cestovat a teď je ten svět otevřený, to znamená a myslím si, že dřív taky, že jo, chodil vždycky syn na zkušenou do světa, jak se říkalo v pohádkách. A já myslím, že to je vždycky dobrý vidět ten svět, protože pak najednou ty naše problémy mají nějaké srovnání a myslím si, že by to každý měl trochu zažít. No. A jestli to bude na motorce, těžko říct, no, budu se bát. Jakou radou bys kluky vybavil na cestu? Vraťte se. To je jediná rada, co mě napadá. Vraťte se, prosím vás. Pozoruješ na klucích, že by po tobě podědili umělecký talent? No, tak já nevím, jestli po mně. My tak oba doma kravíme i s přítelkyní, takže možná to má i trochu po ní. Mají po ní jako jedno, něco je po mně a něco bude z té Ostravy tam. Prostě, takže jsou takový jako aktivní. No. Jelikož Štědrý den je téměř tu, mám tu poslední téma dnešních 30 plus otázek. Jak budeš trávit letošní Vánoce? Tak Vánoce jsou pro mě asi 3 dny, kdy nehraju, takže to je takový jako osekaný. Ale doma, no, jako to jsou nejhezčí chvíle, co mám, že prostě přijdou rodiče, přijde strejda, tátův bratr, a teď ty s náma stráví Vánoce, druhý den jedem za dědou, vlastně pro mý syn je to praděda, a já pořád chci jako si ty Vánoce uchovat v tom, že vlastně se s tím jako snažit nestresovat, tak pro nás chlapi je to jednoduchý, že to všechno zařizují ty ženský naše, za to jim teda děkuju mimochodem. A jsme prostě spolu, no, máme to jako pěkný. Je nějaká vánoční tradice, kterou si nikdy neodpustíš? Vždycky se snažím lít olovo, takový ty jako nějaký, aby jsme si jako to, a pouštíme si svíčičky, aby jsme poznali, kdo to jako bude tady v tom dalším roku nejúspěšnější a nejdýl. A jo, tradici, kterou si odpustíme, že nikdy nedodržuju, to zlatý prasátko vidět, to znamená od rána jenom žeru a jenom jim a vlastně se cpu. Patříš mezi ty, kteří nakupují vánoční dárky průběžně, nebo se na jejich lov vydáváš na poslední chvíli? Já nakupuju 23. prosince a vlastně ještě jsem vděčný benzínovým pumpám, že jsou otevřený i 24. března. Co si přejí tvoji kluci? Můj mladší syn, ten si přeje plyšový hodinky, pokud vím. A nějaký jako kostým srnky, kterou může ovládat, tak to je opravdu jako oříšek, to bude těžký. Starší syn, ten 8letý, myslím, že už tam jako zavání to nějakým mobilem a já se ho ale snažím pořád držet z tohoto jako světa jako ještě stranou, aby si užil to dětství. No. Co si přeje tvoje partnerka Míša? No,
To bych měl vědět, víš, zítra jsou Vánoce. Myslím, že chce nějaký držák na mobil, na běhání. Nevím, proč nás vždycky napadne začít sportovat v zimě, když je nejvošklivější počasí, pak nastydnem, onemocníme a zase jsme se sportem skončili, takže je to takový jako divný, no. Co by si přál najít pod stromečkem ty? Já nevím, já asi ní. Já mám pocit, že jako všechno mám. Nepotřebuji toho moc a to, co potřebuji, to ve svém okolí a ve své rodině mám. Martine, děkuji za tvůj čas a odpovědi. Přeju krásné Vánoce a spoustu bezpečných, dobrodružných kilometrů v novém roce. To je krásný. Tak jo, já vám taky přeju krásný Vánoce a hlavně buďte na sebe hodný, milý a když to jenom trochu půjde, tak můžete trávit Vánoce se svou rodinou. Stojte za to. Ahoj. Ahoj, já jdu zase spát. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.